Oddaně již mysl je zcela pohroužená v myšlenkách na tvé lotosové nohy a kteří neustále naslouchají, zpívají a rozjímají o tvých transcendentálních jménech a podobách a vedou další k tomu, aby na ně vzpomínali, se i během různých činností nacházejí stále na transcendentální úrovni a díky tomu rozumí nejvyšší osobnosti božství. Význam. V tomto verši je vysvětleno, jak lze praktikovat bhakti jogu. Srila Rupa Goswami prohlásil, že každý, kdo zasvětil život službě pánu, iha yasya harer dasya, svými činy, myslí a slovy, karmana manasa gira, se může nacházet v jakýchkoliv podmínkách, nikhilasva pivasthasu, a přesto již není podmíněný, ale osvobozený, jivan mukta sa učyate. I když je stále v hmotném těle, nemá s ním nic společného, nebo je v transcendentálním postavení. To potřeba nektar pokynu. Narayana parah sarve na kutashchana bibhyati. Bhagavatam 6.17.28. Jelikož jsou činnosti oddaného transcendentální, nebojí se být vtělený do hmotné schránky. Shri Chaitanya Mahaprabhu ilustroval toto osvobozené postavení svou modlitbou Mama janmani janmanishvare bhavatat bhakti rahaituki tvaji. Vše, co v životě chci, je bezpříčinná oddaná služba tobě, zrození za zrozením, šikša štaka 4. Dokonce i když se oddaný z pánovi svrchované vůle narodí v hmotném světě, i nadále pokračuje v oddané službě. Když král Bharata udělal chybu a v dalším životě se z něho stal jelen, jeho oddaná služba neskončila, ačkoliv byl za svou nedbalost nepatrně potrestán. Narada Muni říká, že ani ten, kdo poklesne z úrovně oddané služby, není ztracen, zatímco neoddaní jsou ztraceni nenávratně, jelikož neslouží. Bhagavad Gita 9.14 proto doporučuje alespoň neustále zpívat Hare Krishna Mahamantru. Satatam kirtayanto mám yadantascha drdhavratáha namasyantascha mám bhaktya nitya yukta upásate. Tyto velké duše vždy s velkou rozhodností opěvují mou slávu, klaní se přede mnou a tak mě neustále s oddaností uctívají. Oddaný by nikdy neměl zanechat oddané služby, která se vykonává 9 různými způsoby. Shravanam, kirtanam, višno, smaranam, páda, sevanam a tak dále. Nejdůležitější je naslouchání shravanam, guruovi, sádhuovi a šástře, duchovnímu učiteli, svatým áčárům a védským písmům. Sádhu, šástra, guru, vákya, čitujete, korya, aikya. Neměli bychom naslouchat komentářům a výkladům neoddaných, neboť to Srila Sanatana Goswami přísně zakazuje citací z Padma Purány a Vaishnava Mukhod Girdam Pútam Hari Katchám Rtam Shravanam Naiva Kartavyam Sarpo Čištam Yadchá Payaha. Tohoto nařízení bychom se měli přísně držet a nikdy se nepokoušet naslouchat májavádým, impersonalistům, vojdistům, politikům nebo takzvaným učencům. Této nepříznivé společnosti bychom se měli pečlivě vyhýbat a naslouchat pouze čistým oddaným. Srila Rupa Goswami proto doporučuje vyhledat útočiště u lotosových nohou čistého oddaného, který může být jeho guruem. Shri Guru Padashrayaha. Chaitanya Mahaprabhu radí, že guru je ten, kdo přesně následuje pokyny Bhagavad Gita. Yare deka tare kaha Krishna upadeš. Chaitanya Charitamrita Madhya 7.128. Nějaký kejklíř, kouzelník nebo ten, kdo mluví nesmysly ve jménu akademické dráhy, není guru. Guru je ten, kdo předkládá Bhagavad Gita. Kršnovi pokyny takové, jaké jsou. Shravana je velice důležitá. Je třeba naslouchat vaishnavskému sádhuovi, guruovi a šástrám. V tomto verši je významné slovo kriyasu, které znamená manuální práci. Oddaný by měl pánu prakticky sloužit. V našem hnutí pro vědomí Kršny se vše soustředí kolem rozšiřování literatury o Kršnovi. To je velice důležité. Oddaný může oslovit kohokoliv a inspirovat ho k tomu, aby četl o Kršnovi a v budoucnu se mohl stát také oddaným. Tyto činnosti tento verš doporučuje, neboť budou oddané stále upomínat na pánovi lotosové nohy kriyasu yastvač charanára vindayoho. Ten, kdo se plně soustředí na rozdávání knih pro Kršnu, je dokonale pohroužený v Kršnovi. To se nazývá samádhi. Shrinvan granan samsmarayam ščečintayan námány rupány čamangalány te kriyasu yastvač charanára vindayor. Avišta četána bhavája kalpate.
Oddaní, jejichž mysl je zcela pohroužená v myšlenkách na tvé lotosové nohy a kteří neustále naslouchají, zpívají a rozjímají o tvých transcendentálních jménech a podobách a vedou další k tomu, aby na ně vzpomínali, se i během různých činností nacházejí stále na transcendentální úrovni a díky tomu rozumí nejvyšší osobnosti božství. Omagňa nad milen designěním tě našel lakáček šurin mě, tam je na to svojší kurevé namaha. Mukam karavati váčam, pangum nangayate girimya kripatamaham vande shri gurum dinataranam jai shri krishna chaitanya prabhu nityananda shri advaita gadadhara shri vasadi gaura bhaktavinda hare krishna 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 hare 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 rama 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 hare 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 krishna. Takže tady máme velice pěkný závěr významu, kde Prabhupáda definuje, co je samádhi. Respektuje, vysvětluje. Může to tam někdo sklidnit, ten divočinec. A vysvětluje, že distribuce knih pro Kršnu může být taky považována za samádhi. Protože obecně, když se mluví o samádhi, tak si určitě nepředstavíme, jak někdo běhá po České ulici nebo po Václavském náměstí a chytá tam lidi a snaží se jim nabízet knihy za drobnou úplatu. I když jsou to knihy duchovní, tak to definitivně nepovažuje za něco, co by mělo vykreslovat osobu, která se nazývá v nějakém duchovním stavu vědomí. Dokonce Šila Prabhupáda narážel na to, že ho považovali za zvláštní druh sanjásího, když se v Indii věnoval tolik času, věnoval vlastně ty tomu, že chodil se svýma knížkama po různých institucích a knihkupectvích a snažil se je vlastně tam prodat. Si říkali, co to je za sanjásího. Ale ve skutečnosti to bylo způsobeno tím, že ti lidé neznají skutečný význam písem, protože písma nejsou jenom kvůli tomu, abych tady byla vyhrazena pro nějaké svědce, kteří je studují, ale někdo je musí taky napsat a někdo je musí rozšířit. Samozřejmě psaní knih je, můžeme říct, ještě vyšší samádhy, pokud teda píšeme to, co se má psát. Takže Prabhupádovo psaní knih, víme, že to jsou jeho, říká se pak ty vedantové výklady, jsou jeho transcendentální extáze. Že? To je Prabhupádovo samádhy, kdy on je pohroužen v myšlenkách na Kršnu a na to, jak rozšířit poznání o Kršnovi. A to vlastně toto své pohroužení přenáší na ten papír, že? Ať už na tom svém psacím stroji, nebo později na magnetofonovou pásku, kde nahrává ten zvukový záznam, aby to oddaní mohli potom přepsat a sestavit z toho knížku. Takže to je samádhi, že? To je to skutečné samádhi. Prabhupáda byl definitivně na této úrovni pohroužení se Kršnovi a dokonce se jednou i vyjádřil, že to, co píše, tak mu diktuje Kršna. A někdy sám projevoval radost a spokojenost, nebo takový bavilo naslouchat ho předčítání jeho vlastních knih. A měl to velice, velice rád, zvlášť Kršna knížku specificky. Takže celý vlastně naše hnutí pro vědomí Kršny je v první řadě postaveno na knížkách. Ty knížky jsou, bez toho by to hnutí neexistovalo. Vidíme, že i Prabhupádův úspěch v kázání vlastně začal s tím, kdy začaly jeho knihy. Když přišel Šrimad Bhagavatam, že? Když přišly ty první tři zpěvy a vlastně od té doby většinu svého času, můžeme říct, nebo převážnou míru svého času, tak věnoval psaní. Že ať byl kdekoliv, ať se cokoliv dělo, tak se věnoval psaní knih. Což je velice velké odhodlání a taky, jak to říct, důsledné pochopení toho principu, protože Prabhupáda měl dost jako co práce, že potřeba navštěvovat různý lidi, kázat jim, mluvit s něma, organizovat věci, ale přesto za všech okolností, i když byl sám a i když měl mnoho následovníků, v různých situacích pořád vlastně psal bez přestání ten Bhagavatam, že specificky. A mezi tím samozřejmě potom vyšlo na povrch světa mnoho dalších titulů, jako je Chaitanya Charitamrita, která zázračným způsobem ve skutečnosti byla Prabhupádou sepsána docela dost rychle, že mezi Bhagavatamem ve skutečnosti. A pak Prabhupáda zase pokračoval dál, nebo Nektar oddanosti, který pravděpodobně už měl Prabhupádu nějaký míry připraven, protože jsou zmínky o tom, že na něm pracoval už předtím, než přišel do Ameriky, na té studii Bhaktira Samrita Sindhu. Takže z toho vesměs dost pravděpodobně vycházel a mohl velice pěkně a rychle
prezentovat tuto studii souhrnou, že? Jak je to nazýváno. Když Šrila Prabhupáda si velice uvědomoval, že jakmile přišly ty knížky do jeho života, tak najednou se začaly věci odehrávat. Že dostával se k významným lidem, k významným osobnostem, zase začal získávat sponzory na vydávání těchto knížek a žil z toho vesměs, že byl to i zdroj jeho nějakého příjmu, díky kterému mohl fungovat a dělat svoje kazatelské aktivity nebo vůbec přežít v určitých situacích životních. I když vlastně většinu peněz z toho znovu investoval do tištění knih, i když ne v Americe, že to bylo v Indii, ale v Americe už potom vlastně co prodal, tak potom se vesměs bylo investováno do jeho běžného provozu, můžeme říct. Že kdy platil různé nájmy a potraviny a další svoje životní nezbytnosti za různých podmínek životních, ale Prabhupáda na to upomíná svoje žáky opakovaně i později, že toto hnutí vzniklo na základě knížek. A tyto knížky tvoří základ našeho hnutí. A proto je tak velice důležité a klíčové tyto knihy neustále držet ve středu našeho života. Je? Znovu, když si vezmeme ten čas, který Prabhupáda strávil tím psaním, tak to jsou tisíce a tisíce hodin. Kdy Prabhupáda potom, co všichni už šli spát, tak diktoval Bhagavatam, nebo když byl sám někde, tak Prabhupáda, představte si, je sám někde v New Yorku nebo v Americe, nemá nikoho prakticky, že dlouho neměl nikoho a sedí tam v tom pokoji prázdným, kde nikdo není a ťuká tam ten Bhagavatam. To vyžaduje velký pochopení, že toto je ve skutečnosti to kázání. Že? Proto se taky někdy říká, že slovo nebo text, že je mocnější, nebo pero je mocnější než zbraň, než meč. Že? Protože mečem my můžeme udělat nějakou revoluci a můžeme někoho pobít, ale když vlastně se píšeme knihu a dáme filozofii, tak to může udělat daleko větší revoluci a daleko víc lidí to inspirovat k tomu, aby potom třeba vzali ten meč nebo změnili svoje vědomí. Takže to je ve skutečnosti revoluční technika, jak ovlivnit masy lidí, a to je prostřednictvím knih. Samozřejmě v dnešní době se dostává těžší a těžší, protože lidé mají problém se čtením knížek a knížky málo čtou, ale i když to tak vypadá, tak je to spíš taková dočasná, jak bych řekl, věc, která zase po nějaké době může přejít zase v něco jiného. A když jednu dobu jsme se báli jako oddaní, když přišly elektronické knihy, že? Na trh, tak jsme se báli, jak budeme teďka dělat sankirtan, všichni budou číst elektronických knih a knihkupectví se taky báli. Jak budeme prodávat knížky, ne Kršnovy knížky, ale svoje knížky, když všichni lidi budou mít ty čtečky a tam si to stáhnou z internetu, že jo, za pár korun, velice levně, tak jako kde budeme mít biznis. A ve skutečnosti ale vidíme, že ten trend těch čteček jakoby nějakým způsobem přešel a pořád se vlastně drží knížky v knihkupectvích, protože lidi pořád raději drží tu knihu v ruce a je to něco jiného mít v knihovně knížky, než tam mít čtečku. Je. Přece jenom to působí jinak a i ten zážitek z toho, jak je to vysázený ta kniha, že jo, jaký to má formát, jaký to má obrázky a všechno, tak je úplně jiná, než když máme čtečku. Takže i když mnoho třeba těch knihkupectví objali ten princip a začali sami nabízet ty čtečky, jo, k lidem, a tak prostě možná nějakou dobu se ty tržby snížily, ale zpětně vlastně se zase nějakým způsobem posunuli a lidé pořád čtou knihy, takže dneska lidé jsou zase vygumovaný jinými věcmi, to je internet a video, že jo, všechno musí mít na videu. Když chceme nějaký návod na cokoliv, tak co uděláme? YouTube, že? Okamžitě. Ani náhodou nás nenapadne si hledat návod jako textový někde. Najít si na internetu prostě recept na samosy, jo? Text. Nikdo neudělá. Každý si najde na YouTube a video. Jak tam nějaká motoči řekne, to tady nalijeme, tohle. Vlastně nám řekne všechno v tom textu a v tom textu bychom to přečetli i rychlejc, ale tím, že máme línou hlavu, tak je pro nás daleko jednodušší to jenom pustit a ono to na nás samo působí. Když člověk čte, tak musí vyvíjet tu energii, že jo, zaostřit, že jo, na ten text, teďka ho nějakým způsobem přečíst, že aniž by jakoby se neodbočil ze toho řádku, že musí se udržet na tom řádku, trefit se na další řádek, pochopit, jakou to má souvislost, ty slova spolu, a mezi tím neodskočit, že jo, jak čte ten text, neodskočit k nějakým dalším věcem. Protože to je ta tendence, že když se posloucháme to video, přitom ještě můžeme něco dalšího jako dělat, že? Můžeme přitom ještě jako už začít třeba vařit, nebo
ještě si do toho něco hledat a tam nám to běží na pozadí a my to posloucháme, nebo se ještě na něco podíváme a ono to mluví, takže to takzvaně jako se nám zdá, že to můžeme všechno stíhat, když to u textu to tolik nejde, takže nám to připadá dost komplikovaný, takže radši volíme tady tu verzi toho videa a posloucháme to tímto způsobem. Samozřejmě na druhou stranu naslouchání jako takové je tradiční způsob, jak získat poznání, že? Má to svoji, ale je to trošku jiný druh naslouchání než z internetu nebo z tady těchto, jak se tomu říká, tutoriálu. Že? Tutoriál. Je to jiný druh naslouchání, kdy člověk musí právě tu pozornost naopak velice intenzivně koncentrovat na tu věc, když to tady to internetové naslouchání nám roztříšťuje. Proto vlastně člověk, který tradičním způsobem naslouchá, tak nemá problém ani číst, ale člověk, který naslouchá tímto moderním způsobem, že přitom ještě řeší x dalších věcí, tak proto je pro ně velice těžké číst, protože jeden odstavec už je moc dlouhý na to, aby dělal vlastně jenom tu jednu věc. Musí přitom ještě něco dalšího jako vymyslet a nějak s něčím to proložit, třeba rohlík si k tomu dát nebo něco, aby to vydržel, že se na to koncentrovat. Takže to samozřejmě může být takovou, jak by řekl, pochybností, kterou můžeme mít, jestli ty knihy teda jsou tak důležitý a klíčový, ale ve skutečnosti ano, ty přetrvají, že? Když se všechny soubory vymažou nebo ztratějí, protože to se klidně může stát. Že? Teďka přišel virus, koronavirus, ale může přijít jiný virus, může přijít počítačový virus. Že? Klidně může přijít něco takového. Může to být podobně jako s koronavirem. Každý bude zkoumat, jestli to je jako někdo vytvořil v laboratoři a je to účelně jakoby naimplementováno do lidstva za účelem, aby Čína zničila zbytek světa, nebo aby Američani si podmanili zbytek světa, nebo aby nějaká jiná skupina lidí snížila množství lidí na planetě a mohla víc jakoby prosperovat. Různý můžeme mít teorie, proč se to stalo, nebo nestalo, nebo to vzniklo samo někde tamhle z netopíru a teďka to prostě je a my tomu musíme čelit a bojovat s tím. A stejně tak může přijít virus, počítačový virus, a my budou různý jakoby teorie po internetu, z jakých důvodů přišel a bude ničit všechna data, která jsme si kdy uložili. Že bude znemožňovat funkci našich strojů, našich počítačů a vymažou se nám všechny věci, které jsme si nahráli na internet, třeba nebo k němu nebude mít přístup, ten virus to všechno sežere a zničí a skorumpuje ty fajly, jo, až se k ním nebude moc dostat, to se klidně taky může stát. Buď to někdo může vytvořit, že nějaký mocní, vlivní lidé a může začít manipulace zase jiným způsobem, že společnosti. A nebo prostě svět dojde ke stavu, že se prostě dojde k nějaké změně, že razantní. Ale kniha ta zůstává pořád. Že naše soubory s knížkou se můžou jakoby vypařit, nebo nebude mít elektriku, co s ním budeme dělat, že? Ale kniha ta zůstává pořád. Takže i navzdory tomu, že je doba počítačová a lidé je považováno za velice jakoby dobré mít bezpapírovou domácnost, jo? Nemít tam papíry, všechno mít elektronický, to je vlastně ta ekologie, jo? Přičemž jako samozřejmě vyrobit tu elektroniku je daleko méně ekologický než ty papíry, jo? Ale s tím už se nepočítá, ale tak když už máme i tu elektroniku, tak dobře, chápu ten krok, tak aspoň ty papíry omezíme, aby to nebylo obojí, že? Ale vesměs ten papír je něco, co přetrvá a zůstane, je to takový tradiční médium, i když ne vždycky to byl papír, ale je to nějaký druh, že? Fyzické formy, kterou můžeme chytit do ruky a můžeme ji někde najít. Málo kdy se nám stane, že najdeme na počítači nějaký file a tam bude prostě AC bakterie na to se pravopádá a začneme tam. Je, co to jsem to tady našel po někom nějakým starým počítači, že jo, a tam začneme číst tu knihu. Ale daleko pravděpodobnější je, že se někam nastěhujeme a tam bude v knihovně kniha Šri Prabhupády a tam mu ten člověk najde, nebo půjde na půdu, nebo půjde do sklepa. Že? Jako mnoho daných našli knížky na různých takových místech, kde byly jako uskladněny. Když jsme koupili Skavsko, že jo, na Gokulu, tak tam byla hromada knížek starých vyhozených a mezi tím byly Prabhupádovy knihy, které jsme tam jakoby našli a mohli jsme znovu použít. Takže kdyby tam přišel někdo jiný, tak by je tam třeba taky našel a začal by se na základě toho věnovat vědomí Kršny, že cokoliv je možné. Takže tyto knihy jsou nadčasový, jak bych řekl, nadčasová záležitost, ta kniha zůstane aktuální, ať se elektronika snaží, jak chce. Že? Tak minimálně v našem hnutí pro vědomí Kršny zůstane kniha aktuální a je to ve skutečnosti velice dobrý a nenechat se uníst tady touto dobou a pořád se držet u těch knih. Takže to jsme trošku, teda já jsem se nechal uníst a odbočili od toho samotného poselství, které tady máme. A to je distribuce pravopádových knih. Takže v první řadě někdy odaní jdou rozdávat knížky a říkají si, když jsou nový zvlášť, že? Já tady jdu rozdávat knížku, ale jsem to ještě nečet. Co mám těm lidem říkat?
Ale první by se měl říct, já tu knížku ještě nemám, jak to mám prodávat, když jsem si ji sám ještě nekoupil. Takže to by měla být první otázka, která nás napadne. To znamená první věc, kterou by každý oddaný měl mít, protože pravopádové knihy jsou, no, já už jsem to víckrát zmiňoval, ale nikdy to neste, a není na škodu zopakovat. A že pravopáda těm knihám dal všechno, že? To je to nejcennější, co nám dal, to je tato samádhy pravopádovo vlastně zhmotněný pro nás, jestli to tak můžeme říct, když je to duchovní, že jo? Ale je to manifestovaný, že jo, do této podoby a je nám to zpřístupněno tímto způsobem, že každý oddaný by měl mít všechny knihy pravopády, co nejdřív je to možné. To je prostě alfa omega toho života oddaného. To znamená, pokud takový ten koncept, budu si to kupovat postupně, jak to budu číst, to je nesmysl. To je úplná hloupost. Jo? Samozřejmě lepší, než si to nekoupit vůbec, samozřejmě, ale oddaný si to koupí všechno. A udělá všechno proto, aby jeho první investice jako oddaného bylo, že si koupí všechny knihy šly pravopády. A každý to může udělat. Kolik stojí všechny knížky pravopády? 10 000? Maximálně. V češtině? Maximálně. Možná spíš míň. Pravděpodobně. Takže to není zase tak moc peněz. A každý oddaný by měl mít toto jako prioritu, ne, že začne, já nevím, Brahmačari se stane krásto, tak první, co si koupí, je že, to, hodinky, telefon, auto, všechny tyhle ty věci. Tak může to uskromnit, může fungovat s někým, s něčím jednoduchým a nejdřív našetří na knihy šly pravopády. Nebo někdo nový přijde k vědomí kršny, je to třeba student, nemá moc peněz a potřebuje utrácet za různé věci, tak se může někde uskromnit. Já si taky pamatuju, já jsem se taky uskromňoval, já jsem jedl. Jsem měl takhle chleba na internátě, když jsem bydlel, ten jsem si upekl doma, na tom jsem měl zářezy na tom chlebu, kolik můžu každý den spotřebovat, aby mě to vyšlo do konce týdne. A nikdy jsem se nenajedl tak, abych neměl hlad. Vždycky jsem měl hlad po tom, co jsem se najedl. A na másle, tam jsem měl ještě samozřejmě menší zářezy, jo, to jsem měl taky, naštěstí, taková jako takový film na to, lehkej. A k tomu jsem pil vodu z kohoutku. To bylo jako nějakou dobu, to byla moje strava, kterou jsem měl a člověk takhle ušetřil nějaký peníze a tenkrát jsem ušetřil na to, abych se vůbec mohl dostat do chrámu, protože rodiče mi to nehradili a nebo o tom ani nevěděli. Že to hradí. Nevěděli o tom, že to hradí. A takže jsem musel ušetřit a nějakým způsobem skrouhnout svoje životní potřeby, abych mohl do toho chrámu dojet, že jo. Tak stejně tak pravopádové knihy nebo udělat si nějakou brigádu, že člověk si říká, OK, tak vydělám si na to, půjdu někam tady vydat podavače, prostě míchat maltu, cokoliv můžeme vymyslet, vydělat 10 000 není v dnešní době nějaký velký problém, nebo ušetřit ty peníze, omezit nějaké věci ve životě a udělat všechno pro to, abych co nejdříve, když jsem vážně oddaný, samozřejmě to neřekneme každému, kdo tady přijde po prvý, po druhý, po třetí, a kdo vůbec pochybuje, jestli Kršna je Bůh, a jestli pravopád je vůbec pravej, ale pro oddaný, který opravdu už to myslí vážně s oddanou službou, považují se za oddaný, že? Chodí s tilakem, obětují jídlo Kršnovi a plánují svůj život. Tak co nejdřív je to možné, tak by měli si zaranžovat věci tak, aby měli plný set pravopádových knih, všechny, co jsou. A pak postupně můžou číst, nahlížet do nich, prohlížet si obrázky, když jim je těžko. Jo? Když nemají sílu číst, tak jenom vytáhnou, šáhnou takhle po nějakým tom Bhagavatamu, prohlídnou obrázky. Jako když člověk čte Bhagavatam poprvý, i po druhý, i po třetí, i po čtvrtý, jestli to někdo čte i po čtvrtý, tady, jo, ještě ne asi, že? Většina z vás ještě nečte asi po čtvrtý Bhagavatam. A... Ty jo? Ne, říkám kámoči. Jo, tak jo, ale to tady nesedí, že? A... Tak se těší člověk vždycky, když bere to nový kanto, tak si první si prohlídne ty obrázky, není to tak? Dělá to tak? Já to tak dělám teda. Ne? Ne? Ty až k ním dojdeš, jo? Tak potom tam jako prohlídneš postupně, pěkně, systematicky, od začátku, nic nepřeskakovat. Jo, tak obecně hodně oddaných to má, takže si vezmu tu knížku, když si prohlíží, já se na to těším, jo? A tak prohlídnou si ty obrázky, trošku se na to podívá, pak začnou číst. Takže to je důležitý princip, jo? Jak můžeme prodávat knihy, myslet, že si to od nás lidi koupí, když my vlastně doma sami nemáme a vůbec jako přemýšlíme, dáváme si ty stejné argumenty, co nám dávají ty lidi na ulici. Zatím to nepotřebuju, už mám od vás minulé. Že ty stejné argumenty, které jako oddaní nemáme rádi, když nám ty lidi říkají, to je, už jsem si koupil minulé, já to ještě nemám dočtený, moc tomu nerozumím, už mám jich dost, už mám 5, už mám 1, už mám 10, nemám na to peníze, že? To není tak důležitý, potřebuji utrácet za jiné věci.
věci, všechny tyhle argumenty my vlastně jako oddaní máme vymyslet taky, když si máme koupit set Chaitanya Charitamrity nebo Bhagavatu, nemám na to peníze, ještě nejsem tak daleko, čtu teprve Bhagavad Gitu, asi to koupím potom, jo, zatím toho mám dost, nemám to kam dát, že, takový velice, velice inteligentní, nemám to kam dát, nevejdeme se mi to nikam. To jsou všechno jakoby argumenty opravdu, jako který těm lidem tam jako na tom, na té ulici, jako Sankirtan oddaní, velice intenzivně prostě s tím zápasíme a pak vlastně jako oddaní, i ti oddaní, kteří třeba rozdáváme ty knihy, tak později máme ten stejný třeba jakoby podobný postoj, i když si to sami neuvědomujeme, protože my samozřejmě máme v mysli, jednou to všechno koupím. Ale to nás jako Sankirtan oddaného na ulici nezajímá, když mu lidi řeknou, jednou si to všechno koupím. Samozřejmě je to pro něj příznivá zpráva, ale nám jde o to, aby teď jste si to koupili, že jo? Protože teď jsme tady s těma knihama pro vás a teďka to potřebujeme tady rozdat. Když nám každý řekne, já si to jednou koupím, tak můžeme čekat, až si to jednou koupíte a nemusíme ani nikam chodit. Takže v první řadě jako oddaní bychom měli vlastnit všechny knižky Prabhupády a když tady byl navínaný Rada Prabhu tenkrát, že ho dávat tam nějakou takovou sankirtanovou inspiraci na táboře ještě v Protivanově v té době, tak říkal, dobročinnost začíná doma. V první řadě, jestli chcete vyprázdnit ten sklad těch Bhagavatamů, co tam máte na řadě, tak se podívejme, kolik tady máme oddaných a kolik mají doma všichni Bhagavatam sety. A Chaitanya Charitamrita sety. A najednou se přihlásili lidi, kteří nemají a zjistilo jsme, že už se rozdalo, protože už by se rozdalo několik set knih. Jenom z těch oddaných, kteří prostě nemají doma všechny knihy Šrily Prabhupády. Takže to je vlastně takový základ. Každý oddaný, který přijde do vědomí Kršny, tak co nejdřív by měl vlastnit všechny knihy Šrily Prabhupády. Jediný, čím to může odložit, dobře, možná to bude, nevím, jestli to může být kontroverzní, dobře, může si to nechat na chvilku později, aby mu to mohl nějaký oddaný dát na maraton. Jo? Tak dobře, to by se dalo ještě pochopit, ale ne, že z ledna čekáme až do prosince. Jo? No ne, to nějaký, mezi tím bude nějaký maraton. Takže to se ještě dá, jo? Že mu chceme někomu vyhovět a chceme si to koupit celý naraz, protože když je to naraz, tak jsou za to větší body, že jo? Za set a tak, tak to můžeme takhle jakoby si naplánovat, našetřit, ale co nejdřív to udělat, tady ten krok, aby jsme měli všechny knížky. To je velice, velice klíčový, protože jak můžu něco lidem dát, když sám vlastně nejdu tím příkladem, že jsem si to koupil. A já jsem si říkal, občas mě tak napadlo mysli, a totiž když jsem potkal Sankirtan oddanou na ulici, tak jsem si od ní, jenom jednou v životě jsem potkal Sankirtan oddanou a to jsem už jakoby četl knihy a byl jsem jednou na farmě Kršnů dvůr, tak asi 2-3 týdny potom jsem potkal oddanou ve Žďáře nad Sázovou Prema Priu Mataji, která si to nepamatuje, ale byla to ona, já si to pamatuju. A zajímavé, že si to nepamatuju, já jsem si od ní vzal za 1000 korun knížky. A to jsem, že šel, já jsem jel z Brna od doktora, od zubaře a měl jsem v tašce Bhagavad Gitu, kterou jsem se ráno jakoby natáhnul, protože jsem zakopnul, takže byla trošku rozbitá. A vracel jsem se zpátky a na pěší zóně ve Žďáře vidím najednou, že stojí prostě dvě ženy a potom viděl jsem prvně tu Prema Priu Mataji a měla takhle takovej, oni to měli nosit, ani říkali nějak knížko nosič, nebo něco, myslím, že to měla, ale nejsem si jistý, že oni to měli za pasem takovou poličku a na to měli ty knížky takhle položeny, protože neměli vozíky, tak měli v ruce takhle komín a osouvala nějakýho pána. Já jsem říkal, ne, oddaná. A teďka ten pán, ne, nemám zájem. A teďka ona takhle na mě, a co ty, neměl bys zájem, nečetl bys nějaký knížka? A já, no, něco vám ukážu. A takhle jsem vytáhl tu Bhagavad Gitu na ní. A ona byla překvapená, že jo, a já jsem byl taky úplně nadšený a ona mě vzala, tak jestli bych chtěl nějaký knihy, já říkám, ale ona měla nějaký měkký, který jsem měl už, protože to byly zrovna v tu dobu jako v koloběhu. Říkám, tohle jsem četl, tohle jsem taky četl, nebo jsem to měl přečtený minimálně, protože jsem nevěděl, že bych si měl koupit všechny, co jsem přečetl, a ještě to mě nikdo nekázal takhle, jako máte vy tu možnost, že vám někdo takhle káže. A můžete předejít chybám, který já jsem udělal. A říkal jsem tak něco jiného, jestli má, tak mě vzala k autu, tam měli Felicii, myslím nějakou zaparkovanou, nějakou favorita možná spíš. A zavolala tam jenom, pamatuju si jenom, jak přes celou tu pěšení zónu volala, Ichadari, klíče, jo, a vzala mě do toho auta a tam mě ukazovala ten Bhagavatam, já jsem byl nějakým způsobem zahalen iluzí, jsem si myslel, že mě to dává jako zadarmo. A říkám, no tu taky nemám, a takhle mě tam jako balila ty knížky a pak je v jeden okamžik, kdy to začalo být trošku divný, že jo, mě bylo 17 tu dobu, a říká, budeš na to všechno mít peníze? Já říkám,
Teď mě to došlo, že jo, že jsem blbec, takže jsem jako nechtěl dát najevo, že jsem úplně jako blbec, tak jakože samozřejmě spočítám s tím, že se to jako platí a říkám, že si musím domů zajít pro peníze. Tak znáte to, když jste na samotném a někdo vám řekne prostě já si domů zajdu pro peníze, tak to je většinou, tak měla takový trošku smutný pohled a říká, ty se, no určitě na ní počkejte, já si určitě vrátím, no tak dobře, takový, říká, jo, tak jsem rychle šel domů, co nejrychleji jsem mohl, vzal jsem všechny svoje úspory, co jsem tam měl, to bylo 1000 korun a nasednul jsem na kolo, vzal jsem si to, baťoch a rychle jsem tam přijel a ona, ty se svrátil. A já říkám, no jasně, to by se vrátil. Tak prostě jsem tam přišel, vzal jsem si za těch 1000 korun knížky, myslím, že jsem si vzal 4. zpěv, 3. zpěv Bhagavad Gitu pro Míru, já už jsem měl svoji a okamžitě jsem to jenom to, ona mě dala ještě nějaký cookies, takhle pěkně prasádám, pozvala mě na Džarmáštami, na Kršnův dvůr a já jsem rychle jel na kole za Mírou do ostrova nad Oslavou, to je asi 10 kilometrů a tam jsem prostě zazvonil ten zvonek, my jsme měli takový jakoby svůj jako, takový kód, že jsme měli takový ten tin, tin, takže to bylo asi tin, raz, dva, tři, tin. A to znamenalo, že jsem to já. No, takže se běhl, jeho táta to nesnášel, tenhle ten, protože já jsem ho často zbudil z noční a poznal, že jsem to já. A takže já říkám, pojďme, něco mám, budeš úplně toho, tak prostě jsme jeli někam do lesa, ještě jsme jeli prostě 15 kilometrů, aby jsme prostě to udělali na tom nějakým krásným místě, jo, to byl prostě takový náš jako koncept, že jo, v té době, že prostě v tom lese, mezi těma smrčkama na nějaký skále, tak jsme jeli někam prostě na nějakou skálu, tam jsem viděl, tam začal vybalovat ty knihy a ty sušenky a teď jsme, on prostě z toho vzal, no to je úžasný a začali jsme tam zpívat tu Hare Krishna mantru a začali jsme jíst ty cookies a do toho jsme si tam četli z těch knížek a byli jsme úplně jako unešení v extázi. No a pak, když jsem se stal jako v brahmačárním chrámu na Zličině, tak jsem si říkal, když jsem šel na sankirtan, tak mohl by mi to možná Krishna nějak oplatit, když já jsem si takhle ty knížky koupil, že jo, tenkrát docela jako hezky za všechno, co jsem měl, že by si to ode mě taky mohli brát, tak nějak. Tak jsem měl takovou jako myšlenku. A jo, takže tak to je, že my si vezmeme a my máme všechno a potom přirozeně dáváme lidem. A samozřejmě přečíst ty knihy je taky dobrý, že, když je chceme o nich kázat. To je taky dobrý. A v první řadě potřeba je mít. Bych chtěl zdůraznit jako v té první řadě. No a Prabhupáda tady mluví o samádhi, že? O duchovním tranzu. Což je velice zajímavý, že rozdávání knížek může být považováno za samádhi. Tady v Nektaru pokynů je taková pasáž, což je úryvek. Prabhupáda cituje význam tomu verši od Bhaktisiddhanty Sarasvatiho Thakura a je to k tomu známému verši Tannama Rupa Charitadi Sukirtananu Smrtiho Kramena Rasana Manasi Niyoja Tishtan Vrajita Tanuragi Jananu Gami Kalam Naya Takhilam Itipadeša Saram. Trest esence všech rád je zpívat Hare Krishna mantru. A tady je takový známý odstavec, určitě si na ně vzpomenete, jak začnu číst. Na počáteční úrovni by měl neustále naslouchat Kršna Katha, říká se tomu Šaravana Daša, stádium naslouchání. Neustálým nasloucháním transcendentálnímu svatému jménu Kršny a vyprávění o jeho transcendentální podobě, vlastnostech a zábavách může dosáhnout úrovně přijetí nazvané Varana Daša. Když dosáhne této úrovně, začne ho poutat naslouchání Kršna Katha. Je-li schopen zpívat v extázi, dosáhne úrovně Smaraná Vastha, úrovně vzpomínání. Vzpomínání, pohroužení, meditace, neustálá meditace a trans je 5 fází, ze kterých se skládá postupně se rozvíjící Kršna Smarana. Zpočátku může být vzpomínání na Kršnu občas přerušeno, ale později zůstává nepřerušeno. Je-li nepřerušeno, soustředí se a nazývá se meditace. Když se meditace rozvine a začne být trvalá, nazývá se anusmrti. A nepřerušovanou a neustálou anusmrti se oddaný dostane do stavu samádhy neboli duchovního tranzu. Když se smarana daša neboli samády plně vyvine, duše dospěje k porozumění svého původního přirozeného postavení. V tom okamžiku může dokonale a jasně porozumět svému věčnému vztahu s Kršnou. To se nazývá sampatti daša, dokonalost života. Takže tady je vysvětleno, co je samády. Velice, velice, velice vysoká úroveň. A Prabhupáda tady poukazuje na to, že když někdo prodává knihy o Kršnovi, distribuje knížky o Kršnovi,
tak to je dokonalé pohroužení se v Kršnovi a říká se tomu samády. Neboli trans. A když si to tak čteme, tak vidíme, že když my rozdáváme knihy, pravděpodobně to není úplně tento druh samády, v kterým se nacházíme. Jinými slovy, pravděpodobně se nenacházíme úplně v samády. Ale rozdávání knih může být samády, když se to dělá správným způsobem a pohroužíme se do toho procesu plně, tak jak je tady popsáno. Prabhupáda dokonce řekl, že oddaní, když rozdávali knihy, že jo, tímto způsobem, zvlášť na maratonech vánočních, tak říkal, to je samády, to není materiálně možný, tak to těžce a tvrdě pracovat. A Prabhupáda říká, tady to je kriásu, pracovat rukama, nebo manuální práce. Rozdávat knihy, dojdeme tam, vezmeme knihy, mluvíme s lidmi, prodáme. Že to je opravdu práce, z hmotného hlediska je to práce. Prabhupáda někdy jinde říká, a není to, že oddaný začne přemýšlet, začne prodávat šperky třeba. Pak je obyčejný jakoby obchodník se šperkama. Ale to není už jakoby duchovní činnost. Takže my jako oddaní se snažíme pohroužit do této činnosti distribuce knížek. A opravdu to může být samády, nebo aspoň takové, dobře, stínové samády. Zvlášť teďka, že jo, když začíná maraton a oddaným se podaří pohroužit se do distribuce knih, tak opravdu můžou zažít něco, co se blíží samády, nebo aspoň pro nás to vypadá jak samády. I když samozřejmě ta úroveň skutečného samády ještě dál, ale je to určitý druh tranzu, neboli intenzivní koncentrace, můžeme říct, na tu danou činnost. A to je vlastně ta podstata toho. A ta esence té samády v tom rozdávání knížek je, že chceme dát dalším vědomí Kršny. To je to hlavní. Nejenom, že rozdal jsem 20, nebo rozdal jsem 30, zítra 40, zítra 50 a jenom nám tam běhají ty čísla. To tam taky je samozřejmě v té mysli. Že nějaké číslo, které chceme, protože to nás nutí, to nám usnadňuje být v tom efektivní, být v tom úspěšný. Co je? Jdeš měnit kartu? Ne, tam na druhou. Takže to nám pomáhá se vlastně soustředit a opravdu být efektivní v terminální dané službě. Je to určitá technika. Stejně jako když zpíváme svatý jméno, tak nám někdy pomůže si třeba změřit čas. Jo, v některých situacích trošku nás toto, nebo přitom pravidelně dýchat, ale to není ta podstata, jestli přitom dýcháme pravidelně, nebo to děláme kolo 5 minut nebo 10 minut. Podstata je, že se soustředíme na Kršnu, ale někdy nám to může pomoct, protože víme, že když jsme zpívali 10-11 minut kolo, že jsme moc na Kršnu nemysleli. Jo, většinou zpíváme pomalu proto, že nám mysl utekla a my jsme si toho nevšimli a to, že vlastně držíme nějaký čas, přinutíme tu mysl se soustředit aspoň nějakým způsobem na tu mantru. Je to nějaký usnadnění a pak tam japa je třeba koncentrovanější, že jo? Ale nemělo by to zůstat jenom u toho, že řešíme ten čas, jak rychle to odspíváme a máme závody každý ráno sami ze sebou, že jo? Pod 6 minut to musím jako natlačit, ale může to být nápomocný. Stejně tak při tom sankirtanu podstata není 50, 60. Podstata je dát lidem co nejvíce vědomí Kršny, ale ta myšlenka na to určitý číslo, že jo, tak nám může jako dát nějak vypovědět, jak jsme byli úspěšní v té službě. Že protože Prabhupáda říkal, naš úspěšnost našeho kázání, specificky rozdávání knih, se měří podle toho, kolik knih se rozdalo. Takže to velice snadno spočítatelné. Jo, takže byli jsme úspěšní, rozdal jsem 5. Dneska byl krásný den, to byl maraton, dneska jsem rozdával, kolik jsem 5. Ale to je všechno transcendentální, to je extáze. To tak není, že jo? Zvlášť, když je to oddaný, který normálně rozdává třeba 40, 50. Tak když přijde 5, tak řeknem, bylo ti něco, jsi nemocný, nebo těžký lidi byli, nebo špadlý škatný počasí, měl z mentálku, nebo 15 japa. Že přirozeně přijde něco takového, jak to napravit. Takže to nám může pomoct, a protože pravděpodobně se tam něco rozředilo, že při tom procesu. Při tom procesu se to občas něco rozředí, jo, moc jsme se zadívali do nějaký výlohy, nebo jsme si popovídali s nějakým moc jako zajímavým člověkem, nebo prostě jsme se sedli na lavičku a moc začetli jsme se do Mahabharaty v lepším případě, jo. A to ne, že by Mahabharata byla šťastná, ale je to špatná, ale je to snadná knižka, do které se dá začíst, jo. Pro většinu podmíněných duší snadnic, než do Šrimad Bhagavatamu. A protože tam ten děj není tak jako dynamický. Takže během toho maratonu a co nám pomáhá je, že všichni ostatní oddaní nebo mnoho ostatních oddaných, tak s tím žijou, každý o tom mluví, že? A když člověk jde na ten maraton, zvládne, když jede na traveling a je tam celý ten týden, tak prostě opravdu se do toho najednou pohrouží, najednou všechno ostatní přestává víc a víc existovat. Ráno čintuje, uvaří, rychle jde na ulici, rozdává, pak se potká s těma oddanýma, že jo.
a říkali, to koho potkali, co zažili, kolik knížek rozdali, pak jsou večer už úplně unavený, takže na nic jiného ani myslet nemůžou, že lehnou, padnou, ráno vstanou, inspirovaný, nadšený ve 4.00, že chytnou džapu do ruky, odčentujou kola hezky, a trošku přijmou prasádama zase na tu ulici a dostávají se do takového pěkného stavu vědomí, který se potom nabaluje na sebe. A i když tam můžou být těžký dny a horší dny, tak člověk někdy může mít takový stavy kršnou milosti, že najednou cítí, jak to prostě nabírá na té intenzitě a člověk opravdu je pohroužený v tom, jak dát těm lidem tu knížku. A to je vlastně ta podstata toho samády, o kterém tady Prabhupáda mluví. A uvádí to tady přímo v 10. zpěvu Šrimad Bhagavatam, že dost distribuce knih je považováno za saman mádhi, pokud je samozřejmě děláno v samády. Ale zároveň je to i proces, který nás do toho samády může dostat. Že? Proto během maratonu se snažíme opravdu dostat do tohoto stavu tranzu, nebo ho aspoň do nějak do velké míry napodobit. A to tím, že se snažíme co nejvíc věcí z naší hlavy vytlačit a dát tam jenom tuto jednu jedinou věc, a to je rozdat knížky Prabhupádě. Dát těm lidem co nejvíce knížek. A přitom vlastně my s těma lidma můžeme mluvit velice pěkně o filozofii, o Kršnovi, představovat jim Kršnu nebo přímým nebo nepřímým způsobem, velice přímým ve skutečnosti, protože jim dáváme přímé knížky o Kršnovi, ale ne vždycky jim řekneme všechno přímo, že? Protože oni by to ani nebyli schopni porozumět. Toto je o lásce ke Kršnovi, o oddané službě bhakti, víte? Co si ten člověk jako odnese, že on neví, vůbec neví, jak se k tomu vztahovat. Takže musím mluvit v termínech, kterým bude rozumět, ale ta motivace je, ať je ten člověk oddaný. Ať ten člověk má milost tady těchto knížek, ať má knihu jakoby doma a ať může zprostředkovat jako někomu dalšímu. Takže to je naše meditace a maraton je definitivně takový, kdy tomu dáváme co nejvíc úsilí a samozřejmě oddaní, kteří rozdávají full time, tak to jejich co nejvíc úsilí jinde, než oddaní, který jde jenom na ten maraton. Ale aspoň na ten maraton by každý oddaný měl aspoň něco rozdat. Že? Aspoň nějakou knihu a někoho oslovit. Aspoň někoho oslovit. Jo? Nejenom dát to mamince pod stromeček a jo, poslat poštou mamince prostě tady knížku, jo? Vánoční dárek, rozdáno jedna, dobrý, jsem na listině, zúčastnil jsem se maratonu. Ale to taky můžeme, protože třeba někoho oslovíme a nerozdáme třeba nic, protože jsme jako nám to třeba zrovna nejde, nebo nejsme úplně v tomto duchu. Že? Ale přejeme přirozeně těm oddaným, který ty knížky rozdávají a čekáme na ty výsledky, že? A díváme se, kolik rozdali a myslíme na to, kolik lidí vlastně dostali teďka milost. Že? Vždycky to je pěkný, první den rozdá se nevím, 300 knih, druhý den se rozdá 400 knih za den. A teď říkám, 400 lidí dostalo vlastně transcendentální poselství o Kršnovi. Na konci maratonu 10 tisíc knížek. 10 tisíc lidí rozbaluje zrovna dárky, že jo? A vytahuje učení královny Kuntý, Bhagavad Gita, že? Shri Ishopanishad, Prabhupáda, ani to nepřečtou, Brahmaputra, něco z Bangladeše, nebo něco. A přirozeně jako oddanej takhle rád a přeje, že, tomuto, protože ať už nám to jde, nebo nejde, i když nejsme dobrý zpěvák, nebo jsme dobrý zpěvák, tak přesto máme rádi kirtan, že? A rádi jdeme, když ho nemůžeme zpívat, ten kirtan, tak aspoň jdeme jako se připojit k tomu kirtanu. A i když nejsme dobrý kuchař, tak vždycky máme rádi dobrý prasádam a fandíme dobrým kuchařům, že? A přejeme jim. A když potřebují pomoc, i když nejsme dobrý kuchař, tak jim jdeme umýt ten hrnec, že? Nakrájeme jim ten květák. A nebo jim budeme aspoň smažit, když neumíme jako dělat ty čonci a všechno, nerozvařit rýži, že jo? Tak aspoň budeme smažit pod jejich vedením, anebo se něco, ale budeme nějakým způsobem jim asistovat a minimálně aspoň přijdeme na to prasádam, budeme rádi, že uvařili tak dobrý prasádam. Stejně tak, když ten sankirtan oddaný rozdá hodně knih, tak ty oddaní ostatní jsou rádi, že rozdal tolik knih a přemýšlí, jak můžu asistovat a můžu pro ně aspoň smažit, že? Můžou mu nasmažit pakory, nebo jít na ulici se trošku posmažit. A toho taky potěší, toho sankirtan oddanýho, protože když vidí ve snahu v někom, tak ve skutečnosti každý sankirtan oddaný, který rozdá full time, když potom někdo, kdo nerozdává full time, rozdá třeba jenom jednu knihu poctivým úsilím na ulici, jak se má strašnou radost. A ten člověk si říká, no jenom jednu knihu, ty jich rozdáš 40, 50, 100, no, to nevadí, to je jedna kniha, to se počítá, to už ti nikdo nikdy nevezme. Kršna ví, že jsi rozdal jednu podmíněný duši jednu knihu a to už ti nikdo neodpáře z tvýho duchovního konta, nikdy. A už můžeš rozdat jenom víc. Už nemí.
Jo, samozřejmě někdy se stane, že ty lidi tu knížku vrátí, ale většinou se to nestává tady těch případech, že člověk, protože většinou osoba, která neumí rozdávat knihy, tak většinou nerozdá knížku lidem, kteří jsou ochotní to potom vrátit. Protože většinou rozdá člověku, který se o to aspoň trošku nějak zajímá. Když to ten, kdo rozdává jako jak kulometčík, že jo, jednu za druhou, tak rozdá lidem v tom jakoby v té vášni a v tom pohroužení a v tom prostě v té jízdě, tak rozdá občas lidem, že si ty lidi ani nevšimnou, že si to koupili. A pak přijdu, já jsem to vlastně nechtěl. Vlastně to je něco o Hare Krishna, já to vůbec nechci. Já jsem myslel, že to já vlastně nevím, co jsem si myslel ani. Nemohli byste mi vrátit ty peníze. Jo, dobrý, rychle, tak na to pokračujeme. A nebo no, to už nejde, že to už nejde. Už jsem to dal na poštu, na účet. To samozřejmě někdy se snažíme jim to jako vysvětlit, aby si to nebrali a někdy to nejde, tak jim to vrátíme, že jo, rozdáme další. Takže jo, takže s tím žít a samozřejmě žít těma knihama samozřejmě v první řadě, aby jsme je četli, ale teďka je maraton, takže hlavně mluvíme o tom, jak je rozdat dalším, aby je četli všichni ostatní a my je samozřejmě musíme taky číst. Proto nejkrásnější maratony bývají často takový, kdy člověk, když přijíždí, tak někdo čte. Většinou, už v poslední dobu se nám to nedaří, protože vždycky máme ještě kola, který nestíháme, který jsme asi měli nějakou člověk asi jako dokázal méně spát nebo něco. Ale je to pěkný, že vlastně člověk jenom řeší tyhle ty věci opravdu je v tom tak pěkně pohroužený a zároveň být uvolněný, že? Nebýt úplně v úzkosti. Trošku úzkosti je nutný, protože jdeme dělat něco, co nevíme, jak dopadne, ale zároveň je to komfortní, protože se oddáváme do náručí Kršny. Takže tam je taková jakoby dvojitá jakoby záležitost. Úzkost určitá a zároveň komfort. Je to Kršna, dělám tu nejlepší činnost, tu nejlepší dobu, jo. Nemám ty nejlepší knihy, mám tu prostě to nejlepší, co můžu dělat, dělám, snažím se a nevím, jestli v tom budu úspěšný, takže úzkost, ale zároveň to nejlepší, co můžu dělat. A definitivně Kršna to ocení, že se snažím, takže to minimálně už mi dává ten pocit toho komfortu, té jistoty, toho útočiště a zároveň určité úzkosti, ale chtěl bych pro Kršnu něco jako pěkného pro něj obětovat na konci, že o tom už o tom pěkném, co pro něj obětujeme, o tom si povíme dneska večer. Hare Krishna, že zatím můžete přemýšlet, co pěkného byste chtěli Kršnovi na konci maratonu obětovat. Že? Někdo 5 dnů strávených na ulici, někdo 500 rozdaných knih, že? Někdo aspoň jednu, někdo aspoň jednoho osloveného člověka, který ho neznám, že? To už je jako samo o sobě výzva, ale aspoň něco každý extra pro Šrilu Prabhupádu. Hare Krishna? Hare Krishna. Nějaká otázka k tomu? Jsem zrovna překládal lekci od Srikáš Maharáže Rádha Runga Bhakti podle Šrily Prabhupády, co to jmenuje. Mm-hmm. A to je vlastně rozhovor s ruskými oddanými, kteří... prostě se tam řeší ta Rádha Runga Bhakti a právě to samády, o kterém si taky mluvil. A vlastně oni... Guru Maharaj, tak on tam vysvětluje, co to je to samády a že to není tak jednoduchý, že vlastně ani to nejde trénovat nějak, že jakoby... My děláme prostě ten proces, ten úplně základní proces a neděláme žádnou dlopý bávu nebo něco takového, jak byl ten klub. Jasně. A potom nakonec říká právě po tom, co vysvětloval, že vlastně není možný se tam dostat jako nějak jinak, než jenom tím úplně základním procesem, tak říká, a když chce někdo zkratku, tak jediný způsob je rozdávat knížky Prabhupáda. A citoval přesně ty Prabhupáda, říkal, aha, že samády znamená rozdávat knihy. To je dobrý, no. To je ten jediný způsob, jak to urychlit. Lidi si zkracují, sahadži se tomu říká, že jo? Zkracují si už prostě ta rága a to pohroužení se a ty nálady, té oddanosti. Ale jestli si to chceme zkrátit, tak na ulici. Je? To je nálada oddanosti. Je zima, že jo, sníh, lidi, nemusím na ně mluvit, že oni to nebudou chtít, je to falešně jako tak působí, že jako, já na ně musím promluvit, to znamená, že ale tak, co, že, my promluvíme, jo, dobrý den, pojďte, jo. Mohli bychom ještě jedna věc, trošku jsem si říkal, že bychom mohli udělat nějaký den, nevím, jestli se nám to podaří, že by oddaní, kteří nejsou zkušení rozdávání knih, že bychom mohli jít společně a mohli bychom... To je jedna věc, že by jsem tam mohl jít s váma a podívat se na vás a něco vám říct, akorát by se prže mnou budou stydět asi. Ale říct vám, ukázat vám to trochu a pak jsem chtěl možná
jsem teďka narazil od Vajšiši Kipravova na takový pěkný návod, 8-bodovej, jak rozdat knížku jako profesionál. A opravdu to má hezky jako zpracovaný. Jo, člověk, já jsem to zkoušel zavádět, ale tím, že už mám jakoby, už zajetý ty koleje, tak prostě jsem najednou tam jako vsunul tu jeho mantru a najednou jsem jako se zase, že jsem nevěděl úplně, co jako říkat třeba, protože mě to vybočilo z toho mýho programu. Takže já to nemám tak hezky zanalizovaný, já se musím zanalizovat i svůj režim, ale já ho mám takový trošku kratší. Jo, to ten jeho jako třeba na mnoho lidí mě zbytečně zdlouhavý. Já tu knížku dám třeba za 20 vteřin, někde nebo za 30 vteřin. A pak prostě jdu dál, že jo. Prostě nestrácím ten čas, ale tam je to takový jako opravdu takový poctivý, brahmanský, velice hezký a velice pěkně to jako vystihuje tu mentalitu těch lidí. Velice dobře to pasuje s tou psychologií těch lidí a zároveň naší vajšnavskou psychologií, jakoby toho jim pomoct být pokorný a zároveň jim dát prostě ten takový ty klasický věci, co prostě a můžou hezky fungovat, tak si myslím, že bychom to mohli třeba během maratonu nějaký den, třeba příští víkend nebo ten další zkusit a pak třeba jít v Brně na hodinku dopoledne na dvě společně, než pojedete poprvý, ty jdeš poprvý, jo, kdo ještě jde poprvý, Viktor jde poprvý, ne? No něco, tak můžeme to ještě probrat, jestli to o to bude zájem, ale minimálně jsme si mohli probrat tu techniku. Můžu vám k tomu něco říct a můžete to potom zkusit, protože si myslím, že to fakt funguje. Já jsem některé ty mantry jako teda zkusil a některé ty prvky jsou trošku jinak. Jako, ty principy jsou podobné, protože člověk k tomu přirozeně nějak dospěje, akorát, že on to má analyticky opravdu jako rozebraný, aby se to dalo předat někomu dalšímu. Já jsem to nikdy takhle analyticky nezvažoval, protože já pořád žiju v dojmu, že neumím rozdávat. A pořád mě předstvárá, že to jako, že mi to moc nejde. A tak prostě pořád nemám chuť to jako moc analyzovat, protože tolik lidí mě odmítne, tolik lidí si nevezme ty knížky a tak dále. Ale jako opravdu je to zajímavé, jak ty lidi na to reagují, to fakt jako je pěkný a hlavně to zanechá dobrý dojem, což je něco, co se mi občas nepovede a on je na to fakt dobrý, takže to musím trošku, já většinou zanechám dobrý dojem, ale občas jako jim rád řeknu, jako, co potřebuju slyšet někteří. OK, Hare Krishna. Šimad Bhagavatam Ki Jai, Šimad Prabhupada Maraton Ki Jai.